une chanson qui nous... Toi tu m'aimais. Se dívá na... Toi qui m'aimais, qui t'aimais, mais la vie sépare. Není to fanouš? Fando! Drž se! Drž se, Fando! Fando! Drž se, Fando, drž se! Fando! Rychle na... Dejcha. Dejcha. Fando! Já jsem cítím. Fando! 4, 5, 6, 7, 8. Fando! Už nevzdávej to. Vydrž. Fanouši. Dejcha. Sakra, bojuj. Fando! Je konec. Hoši, mám nápad. Dáme mu Mutěnské, co? No, Fando! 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 Víno z Mutěnic. Víno, které vás vrátí do života. Když pojedete k nám do Mutěnic, musíte se vydat od Brna jihovýchodním směrem k Hodonínu, až tam, co řeka Morava odděluje Moravu od Slovenska. Dostanete se do kraje moravského Slovácka, k němuž Mutěnice svou polohou, pohostinným lidem, lidovými zvyky a vinařskou tradicí patří. Jižní svahy obce porůstají na téměř 400 hektarech vinice, které obhospodařuje více jak 1000 drobných pěstitelů. Svou úrodu z vinic zpracovávají ve vinných sklepech, soustředěných pod vinohrady v lokalitě zvané Búdy. Búd, tedy vinných sklepů, je zde více než 500, což z tohoto místa činí opravdové unikum v rámci naší vlasti. Búdy samozřejmě nejsou jen místem pilné práce a předávání zkušeností, ale vinaři zde vzájemně koštují a hodnotí výsledky své práce a zvou sem své hosty. Vinařství provází naši obec snad už od samých počátků její existence. Katastr Mutěnic osídlili lidé již v pravěku, o čemž svědčí bohaté archeologické nálezy. Ovšem první historická zmínka o Mutěnicích je u roku 1368. Jedním z dokladů je i nejstarší známá obecní pečeť z roku 1613, která obsahuje vinný keř z Hrozny. V předbělohorském období vzniklo i doposud používané pojmenování viničních tratí Vyšicko či Mutěnská hora. Po staletí se mutěnští vinaři řídili vlastním horenským právem. Za jeho porušení, například krádeže ve vinicích, bývaly vynášeny velmi přísné tresty. Provinělec mohl například přijít nejen o ruku, ale také o hlavu. V roce 1725 byla založena nejstarší mutěnská horenská kniha, do níž se zapisovaly všechny převody vinohradů. Dalším významným datem je rok 1903, kdy obec pronajímá 20 měřic obecních pozemků Zemskému spolku pro markrabství moravské. Spolek zde zakládá zemskou révovou školku.
V roce 1912 přibyl i státní a zemský vzorný sklep Ústřední, později sídlo vinařského inspektorátu. V té době se o Mutěnicích hovoří jako o centru moravského vinařství. Ve 20. a 30. letech minulého století ve výzkumné stanici Vinohradnické a Vinařské byl položen základ šlechtění vinné révy a rozšiřování ušlechtilých odrůd. Pod jejím vlivem začali mutěnští vinaři zpracovávat čistě odrůdová vína. Na mutěnických vinicích se objevily odrůdy Riesling rýnský, Silvánské zelené, Neuburské, Riesling vlašský, Tramín, Frankovka, Burgundské modré, Portugal modrý a podobně. Než vinař foukne do báně, aby si mohl zavdat vína, musí několikrát za rok setřít pot z čela a narovnat zohnutá záda. Už od února začíná prořezávat révu, aby ještě před květem zahájil takzvané zelené práce, které se pravidelně provádějí až do konce srpna. Réva se zbavuje nadbytečných, bujně rostoucích letorostů a fazochů. Těžký souboj svádí vinař s nemocemi révy a v neposlední řadě se strachuje, jestli ještě před vinobraním nezhatí jeho celoroční práci kroupy či špačci. Na velké okolkování není čas. Je potřeba nachystat sklep před vinobraním. Musí se poumývat bečky, zamočit kvasné kádě, aby z nich nevytekla šťáva. A pak už přijde ten dlouho očekávaný den vinobraní. Jednotlivé odrůdy postupně dozrávají a sbírají se. Ve sklepě je hospodář zpracovává, mele, lisuje a postupně přivádí ke kvasu. Občas se potěší pohárkem dobrého burčáku, třeba i červeného, na který někteří i do noci čekají. Je všeobecně známá pověra, že člověk by měl za vinobraní vypít tolik burčáku, kolik má v těle krve. Určitě se tím nic neskazí. A když se víno povede, mutěnští vinaři se s vámi rádi podělí. Předvedou se na výstavě pořádané vinařským spolkem v měsíci březnu. Oblíbený je také Den otevřených sklepů, pořádaný obvykle 3. sobotu v dubnu vinařským sdružením Bůdy Mutěnice. Velkým svátkem v Mutěnicích jsou Dny vinařů, neboli zarážání hory před vinobraním, které se konají první víkend v září. Bohatý program vrcholí dražením hroznu, který draží profesionální licitátor. Výtěžek je obvykle věnován na charitativní účely. S mutěnskými vinaři se můžete setkat také na webových stránkách www.vinozmutenic.cz. Tento dokument vznikl za přispění Regionální rady Jihovýchod. Tož pánové, připijme si tím našim mutěnským. Na zdraví. Na zdraví.